Ahoj, vítej zpátky u češtiny s Michalem. Vítej u epizody 655. Dnešní téma je mít na co se těšit. Doufám, že se máte na co těšit. Je pátek odpoledne, jsou 3 hodiny odpoledne, tak to se lidi už pomalu těší na víkend. Těší se na konec pracovní doby a možná se těší na chalupu, anebo třeba na výlet a půjdou třeba na houby. Já jsem dnes po delší době zavolal rodičům a povídali jsme si o tom, jak se těší na dovolenou. Zrovna jsem jim zavolal, když balili kufry a zítra brzo ráno odlétají do Řecka, tak to jim teda závidím a doufám, že si to tam užijou. Bohužel teda i v Řecku jsou velký požáry, ale snad se jim to vyhne. Ale protože je teda konec srpna, tak už se blíží konec letních prázdnin. Před chvílí jsem poslouchal podcast mého oblíbeného učitele japonštiny. No a ten tam vyprávěl, jak se moc těší na konec letních prázdnin, až děti půjdou zase do školy. Nevím, jestli jeho děti se těší do školy, ale on se těší na to, až děti půjdou zase do školy a nebude muset pro ně každý den vařit. Vyprávěl tam, jak jeho syn jí strašně pomalu. Stráví u talíře třeba celou hodinu. Takže si to představte. Hodinu ráno jí snídani, potom hodinu jí oběd a potom hodinu jí večeři. Celý den potom teda je mnohem kratší, že jo, když 3 hodiny stráví u talíře. Dokonce i učitelé s tím mají docela problém, protože ten jeho syn jí tak pomalu, tak většinou ani nedokáže dojíst svůj oběd a musí se vrátit do třídy. To zní docela smutně, nebo zkrátka docela nepohodlně. A tak se ho často ptají, jestli ten jejich syn ho dostatečně jí. No ale je mu teprve 8 a až bude trochu starší, tak určitě bude jíst trochu rychleji. Každopádně je to teda problém, který řeší spousta lidí. A protože za chvíli začíná školní rok, tak to zase nebude to muset řešit on sám doma, ale bude to teda starost učitelů, ale alespoň během obědu. No, ale na co se my můžeme těšit? Já se teda těším na spoustu věcí. Ne, že bych teda potřeboval se vždy na něco těšit, ale je to fajn mít něco. Mně právě začíná taky škola, začíná podzimní semestr, tak na to se opravdu těším. Teď je teda pátek a v pondělí, v mém případě teda v úterý, začíná škola. Tak se těším na nový spolužáky, na nový předměty a zkrátka na nový znalosti. Uvidíme, jak to půjde. Taky jsem trochu nervózní, ne že bych byl jenom opravdu natěšený. Taky mám trošku z toho obavy, ale to k tomu patří. Je to taková ta zdravá nervozita. Takže uvidíme, jak to půjde, ale už jsem měl volno dost dlouhý, tak se těším na ten začátek. Ostatně, až si tohle poslechnete, tak už budu ve škole alespoň týden. A možná i vaše děti, pokud máte děti, už začnou zase chodit do školy. V České republice škola začíná 1. září. Alespoň tak to je pro základní a pro střední školy. No a tento rok 1. září je pátek. No takže je docela pravděpodobný, že děti se vrátí do školy až v pondělí, tedy 4. září. Protože pokud teda pokud 1. září připadne na pátek, tak je běžný to posunout na začátek nového týdne. Takže to bude začátek školy v České republice. No a určitě, pokud jste v Česku, tak už jste o tom určitě slyšeli. Když jdete do nějakého obchodu, obzvláště do nějakého velkého, jako třeba
do nějakého velkého supermarketu, jako je třeba Tesco, tak tam je spoustu učebnic, nebo spíše sešitů a psacích pomůcek pro děti, aby se připravili na tu školu. Hurá do školy, tam často píšou. Nevím, kdo teda říká hurá do školy, a to říkají opravdu jenom rodiče, když posílají ty svoje děti do školy. A já teda jsem se do školy nikdy tak moc netěšil. Já jsem, jako dítě jsem školu neměl rád. A neměl jsem špatný známky, ale rozhodně jsem neměl dobrý. A když jsem mohl vynechat domácí úkol, tak jsem to rozhodně udělal. Dokonce jsem občas od nějakého spolužáka ten domácí úkol musel opsat o přestávce, protože jsem na to zapomněl a přišel jsem do školy nepřipravený. Takže takovýhle já jsem byl žák. Opravdu jsem nebyl moc pilný. Ale čím jsem starší, tím více si školy vážím a myslím si, že je to pro nás, pro všechny a i pro ty děti tedy velmi důležitý. No ale abychom se vrátili k našemu tématu. Mít na co se těšit. Lidi často potřebují něco, na co se těšit. Nebo alespoň mají takový pocit. Třeba teď moje manželka mi pomáhala trochu s tím mým studijním plánem. Pomáhala mi naplánovat budoucí semestry, abych dokončil to svoje studium. A povedlo se nám to naplánovat až do konce. To znamená, až opravdu do toho absolvování té vysoké školy. Mezitím teda budu ještě přestupovat na jinou školu, ale protože už se to blíží, ten přestup, tak jsme to dokázali všechno naplánovat. No a potom mi řekla, že je to skvělý, že má na co se těšit. Moc se těší na to, až budu mít tu školu za sebou. Protože to bude zase změna životního stylu. A já teda to tak úplně necítím. Samozřejmě chci mít tu školu za sebou, ale nepotřebuju něco, na co se těšit. Pro mě je lepší mít něco stálého. Nepotřebuju pořád něco nového, nepotřebuju změny. Naopak mám rád stálý životní rytmus. A to je asi poznat z tohoto podcastu, protože často vám vyprávím o tom, jakou mám rutinu a jak moc potřebuju každý den vstávat ve stejný čas, ve stejný čas chodit spát, ráno každý den cvičit a každý den studovat a každý den třeba pít kávu nebo čaj. Takže pro mě je důležitější mít takovou pravidelnost. Ale to neznamená, že se netěším na změny, nebo že mi ty změny vadí. Čas od času je mám rád. Ale když se teda na něco těším, tak se většinou těším spíše na něco, co už znám. Ne, že bych se těšil třeba na novou práci, nebo na nové město, pokud jsem třeba na dovolený, nebo třeba na nová setkání. To spíš se těším třeba na setkání s rodinou. A více se těším na setkání s lidmi, který už znám. A nebo třeba se těším na dovolenou, ale na nějaké staré místo. A mnohem víc se třeba těším na chalupu, než třeba na nějakou party, kam mě někdo pozve. Pokud mě někdo pozve a mám čas a jsou tam lidi, co znám, tak většinou neodmítnu. Většinou tam půjdu, ale spíše jsem trochu nervózní, než že bych se těšil. Ale když jedu spíše na chalupu a budeme mít rodinné setkání, tak na to se těším opravdu vždycky. Takže každý to má trochu jinak, na co se těší. A já doufám, že i vy máte na co se těšit. Minimálně se třeba můžete těšit na večeři. Já třeba se právě teď těším na večeři a potom se těším na moji pravidelnou lekci japonštiny. Protože je pátek, tak každý pátek večer mám pravidelnou lekci na italky a to je jedna z mých oblíbených činností,
který dělám každý týden. Takže na to se těším já. No a na co se těšíte vy? Pokud chcete, napište mi zprávu třeba do komentáře na YouTube, anebo mi napište třeba tweet na Twitteru. Můj Twitter je Čeština Michal, anebo mi můžete poslat e-mail na ceštinasmichalem@gmail.com. Takže to je teda vše, já vám děkuju za poslech, no a těším se na vás zase příště. Ahoj.